Věřili jsme, že vyhrajeme. Ten začátek nám utak špatně, jsme drželi ten čtverec, jak řekl trenér. Měli jsme hrát víc u sebe ten čtverec, ne jakoby tak roztažený. Myslím si, že všechny zápasy jsme odhráli dobře. Tenhle zápas nám nevyšel, no, ze začátku prostě jsme si nechali zasutit začátek, jak včera s tou Amerikou. No, změnili jsme trošku taktiku, že jsme hráli ten čtverec, jakoby, že jsme nenapadali, že jsme hráli hodně pasivně, jsme bránili. Furt jakoby jsme byli stažený u nás. Musíme na tohle zapomenout a na zítra se připravit dobře a aspoň udělat to sedmé místo. V první řadě bych se chtěl samozřejmě omluvit fanouškům za předvedenou hru, že to, co jsme předvedli, to byl zatím náš nejhorší výkon a doufám, že proti Itálii zítra už se to nebude opakovat. Nehráli jsme, totálně nebrusili jsme, nehráli jsme, řekli jsme si, že budeme udržovat nějaký čtverec, prostě aby nás ty hráčky nemohli přebruslovat, aby jsme právě proti ním jakoby nevyráželi, ale nevím, prostě blok, výpadek, totální chaos, konec. Ty poznatky právě byly ještě ze skupiny, že s nimi nesmíme jezdit nahoru a dolů, to znamená, že jsme právě proto jsme udělali tam ten čtverec, aby jsme s nimi nebruseli, protože francouzsky jsou na tom po bruselské stránce a po technické stránce o skupinku o trošičku výš. To znamená, že jsme se opravdu jakoby snažili s nima nehrát babank, nahoru a dolů. Pokud Itálie prohraje s Namibií, tak si myslím, že pokud my prohrajeme s Itálií, tak na takovémhle mistrovství světa vůbec nemáme co dělat.